Chcete-li se dozvědět, proč husa nejlépe zpívá o svátku svatého Martina nebo na vlastní oči vidět jedinečný betlém z perníku, tlačeného do vyřezaných forem, přijďte se podívat na Veselý kopec. V sobotu 3. prosince tam začala tradiční výstava Vánoce na Veselém kopci, tentokrát s podtitulem Od Martina do Vánoc, která bude zakončena jarmarkem v neděli 11. prosince. Největší muzeum v přírodě v Čechách se letos zaměřilo na ukázky oslav jednotlivých svátečních dnů v zimním období. Ve vánočně vyzdobených roubenkách nalezneme připomínku obyčejů provázejících zimní svátky v období od poloviny 19. století do poloviny 20. století a dozvíme se, jak se tyto zvyky v průběhu času měnily. V sobotu 3. prosince návštěvníky potěšily koledy zpívané skupinou Lavia z Přibyslavy a ten týž den byla slavnostně otevřena kaple s příjemnou novinkou, kouzelným betlémem z perníku tlačeného do vyřezávaných forem. 4. prosince se především děti radovaly z mikulářského průvodu, který tu mohli potkat, a malí návštěvníci pak s úsměvem odcházeli s drobnými dárečky. Celý den zpestřovaly koledy, o které se s příchozími podělil folklorní soubor Baldrián z Pardubic. V roubenkách návštěvníci sledovali lidové výrobce, kteří předváděli zhotovování vánočních předmětů. Mohli jsme tu vidět výrobu ozdob ze slámy nebo korálků a malování skleněných ozdob, které se od konce 19. století věšely na vánoční stromeček. Lidé se seznámili s výrobou perníku tlačeného do forem, mohli si prohlédnout, jaké dárky děti nacházely pod stromečkem nebo jak vypadaly mikulářské dárky před 120 lety. Někteří se divili, bez jakých pokrmů se neobešla štědrovečerní večeře, ve které v chudých rodinách zatím neměla místo ryba. A nechyběly tu ani ozdobené vánoční stromečky, tradiční pečivo a předměty provázející oslavu největších svátků v roce – Vánoc. Vánoční výstava na Veselém kopci bude otevřena do 11. prosince denně od 9 do 16 hodin a po celou dobu jejího trvání budou lidoví výrobci každý den předvádět své umění. 10. prosince návštěvníky čekají koledy zahrané a zaspívané dudáky souboru Přidus z Přibyslavy a staročeská zabíječka v hospodě na Vejměnku. Výstavu zakončí v neděli 11. prosince předvánoční jarmark, kterého se zúčastní vybraní řemeslníci z celé České republiky. Jarmark budou provázet koledy v podání pouličníků z Tábora. Přijďte si užít poklidnou atmosféru staročeských Vánoc, kterou na Veselém kopci naleznete.